Já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice značky Esqvalo. Nejen Esqvalo přibylo na našich stránkách www.lagabriela.cz, ale, milé ženy, velká inspirace v podobě doplňků. My jsme natáčeli v Optics Kryjová v Opavě. A já velmi děkuji nejen za nádherné prostory, ale za tu možnost vám ukázat, jak změní brýle člověka, jak ho promění a jaký zajímavý a výrazný doplněk vlastně brýle jsou. My jsme si hodně hráli se změnami brýlí, zůstávali jsme třeba i ve stejném oblečení a záměrně měnili obroučky, tak aby to pro vás bylo inspirativní a možná vás to vyvedlo z vaší komfortní zóny, kde si myslíte, že to musí být tak, jak to máte teď aktuálně. Život je změna, život je posun, život je rozvoj, takže pojďme se společně rozvíjet a třeba se i zamyslet, jestli v té módě nejste takzvaně zkostnatělé. Jestli si nejedete pořád dokola to samé a nemyslíte si, že to je pro vás to nejlepší, takže já vás vybízím k tomu, ano, teď skoro měsíc před Vánoci rozjímat a zamyslet se nad tím, zda má móda vyšší smysl. Zda náhodou jste se nestratili v tom, že buď jedete modní trendy, anebo obráceně zase vůbec vás to nezajímá, jedete si svoji černou a nechcete vyzkoušet nic nového, nic mimořádného, nic vlastně, co nám ta doba a ta hmota přináší. Takže trošičku díl o tom, jak vlastně kombinovat ty vzory, jak si s tím pohrát a zároveň hodně vizuál a hodně k zamyšlení tento díl, aby jsme se dostali do toho jádra, protože naše pořady rozhodně nemluví jenom o povrchu. A pojďme na to video. We'll be right back.
Zamilovali jste se do kombinace zelená modrá a teď vám tam určitě jako docvaklo zelená modrá pro blázna dobrá. To se tak povídalo, když já jsem byla malá. Ale už to dávno, milé ženy, není pravda. Není to pravda, vypadá to perfektně, zvlášť v tomto saku v prodlouženém střihu, kdy máme lehké vyštíhlení a k tomu jsou teda báječné kalhoty, které skvěle sedí a dělají úplně úžasný zadeček. Takže kdo chce zadeček jako z cukrkandlu, kalhoty, které se téměř nedají zničit, a ať už teda budete nosit takhle do kombinace a doplníte modrou, nebo doplníte s tričkem, které má vlastně ty dvě barvy v nápisu, a nebo budete chtít být sofistikovanější a doplníte svetříkem s jemnou kraječkou, to už necháme čistě na vás. Každopádně jakákoliv kombinace tady z toho panelu za mnou vypadá perfektně právě tady k tomu vzoru. Takže pevnější materiál, nástřihy po stranách, výborný kousek. A další výborný kousek, který se schovává tady za mnou, jsou samety. Sametové teplákovky, ať už teda v této překrásné modré, anebo v klasické černé, kde je teda změna, je tam takto mikinka na zip. Tady máme bez zipu, tady máme na zip. Ona krásně poslouží v té černé jako takové novodobé sako, takže určitě zvažte, co je pro vás lepší. Ale tady se zastavím, protože já jsem říkala, že budeme trošičku tak jako si povídat o tom, jak to máte vy, co se týká toho materialismu a toho, jak hmotíte věci. A teď si říkáte, jejda mané, a my prodáváme jako oblečení a teď vám budu povídat něco o materialismu. Já věřím, že každá věc má svůj vyšší význam, svůj vyšší smysl a že dokáže podpořit nás jako celek. To znamená, že když k nám přijdete do prodejny a teď ještě bych ráda řekla, jako necháte se, přijdete na tu naši vlnu, plnou laskavosti, plnou přijetí. My určitě ty naše vědomosti a všechno, co víme, velmi rádi poskytneme a jako spolu vytvoříme možná něco, o čem se vám ani nezdálo. Co je ale nutné, a to podotýkám opravdu jako nutné, musíte nás nechat. Musíte nás nechat tvořit a ne nás zastavovat v tom, že to nechci, tohle nenosím, tam to nedělám. Nechte nás tvořit. Tak se podívejte a pak se můžeme bavit. To se mi nelíbí, tamto se nelíbí, tohle je špatně, tohle nezvládnu, je to moc barevné. Rozumíte? To znamená, že vždycky je to o tom, jako když děláte velký úklid a je mi jasné, že teď před Vánoci určitě spoustu z vás bude dělat ten velký úklid. A je to tak správně, protože si čistíte i myšlenky. Takže když my budeme dělat ten velký úklid, tak je výborné to všechno vyndat, vyhodit, co není potřeba, co už nepotřebujeme a zase to vrátit. Stejně pracujeme s námi jako s bytostí, to znamená někdy máme v sobě vzorce, něco nám někdo řekl, někde se to na nás nalepilo, něco jsme někde četli, zarezonovalo to s námi a my to pořád jako máme sebou v té hlavě, to nosíme jako v té vaší třeba skříní, kterou budete uklízet, v botníku, který budete uklízet, co všechno budete uklízet, nevím, asi celý dům možná, byt, tak stejně funguje naše mysl. Tak teď to jako vyhoďte všechno. Vytřiďte to, co není potřeba, co jsou prostě věci, které vám tam zůstaly, ale nejsou potřeba. A zase to tam vrátíte, ale na novo, úplně s novou vizí. Protože já cítím, že mnoho z vás chce změnu, ale projevuje se to tak, že kopete kolem sebe, že řeknete, to nechci, tam to nechci, ono nechci. Rozumíme? To znamená, obraťte to, nechte se vést, udělejte si hodinu, hodinu a půl, ať už sama učaje a budete si čistit myšlenky a nějaké procesy, které máte, nebo celý den na úklid domů, nebo přijďte k nám, hodina, hodina a půl a uvidíte, jak se vám uleví. To je nádherný pocit, když necháte jít to, co už k vám nepatří, to, co už nepotřebujete a vyberete si něco, co váš, možná váš nadcházející život, svět, pohled, úhel obohatí. Teď zastavím, protože chápu, že pro mnoho z vás je to příliš možná jako ne o oblečení, ale já jsem nikdy neřekla, že módu beru jenom podle střihu, barvy, povrchně na povrchu. Nikdy.
Vždycky to napojujeme na toho člověka, napojím to na to vnitřní já. A buď se takzvaně nechá, buď nás nechá pracovat a můžeme spolupracovat na tom, na té tvorbě, a nebo ne, a jedou tam ty dogmata a v tom případě máme ruce takto svázané a neuděláme vůbec nic a jenom posloucháme, co nám říkáte a plníme vaše přání. Vyberte si, která cesta je pro vás zdravější, lepší, možná nová. A já držím právě mikinu a všechny hruštičky nebo ženy, které mají tvarovanou postavu z bystří, protože jsme měli speciální díl na schování bříška. A já tady podotknu, že odpoutání pozornosti od party jíždí zadečku je velmi snadné. Právě ta móda nám jako nahrává, takže hurá, všichni volejme hurá, protože dlouho to tady nebylo a máme tady vycpávky, máme tady definici na ramena, fokus na ty ramena a to je důležité. Takže jestliže mám plnější zadeček, využívám těchto věcí, které nám právě poutají pozornost nahoru a dokážou tu postavu krásně vykroužit. Další moment, který to dělá, jsou kapuce. Kapuce a řasení v partii ramen. To znamená průramky nařasené nahoře, perfektní záležitost. Tady ještě navíc krajka, kde můžete podkládat různé barvičky, nebo třeba kovové tílka, stříbro, zlato, růžovou, modrou, bílou. Můžete se s tím hrát a ona vlastně vyletí. Takže na této mikince máme hned tři věci, které zvedají partii, vlastně nebo respektive zvedají ty oči kolem jdoucích nahoru k obličeji. To je kapuce, řasení na rukávech a ještě krajka. Mohli bychom tady povídat hodně, hodně dlouho o tom všem, ale ten pořad má nějaké limity, takže teď se budeme podívat na úplně, úplně jinou barevnost, opět v Optics Kryová, takže užijte si brýle, užijte si ty fresh barvičky, které nikdy jindy jsme v zimním období neměli, takže já myslím, že to také svědčí o něčem, že potřebujeme spoustu, spoustu světla. Pojďme na to. A odstínu dýňové nebo odstínu manga, jak to nazvete, je to o vás. Každopádně je to pestré, je to fresh, je to něco úplně jinak. A opět vidíme ty nádherné vzory ve stylu art deco, ve stylu něčeho jiného, než jsou třeba jenom květinky, protože mnoho žen říká, že nemůže nosit vzory. Avšak nikdy nevyzkoušeli vzory, jako jsou kohoutí stopy, stromečky, pepita, nebo právě tyto netradiční grafické umělecky stvárněné vzory, které sluší výrazným typům, sluší typům, které mají v sobě hodně energie a ty pak září v těchto nádherných probojeních a odstínech.
Tady je krása, že vlastně základem je tady sukně, se kterou vy si můžete hrát. Můžete nahoru dát tento art deco umělecky stvárněný růžový svetr, nebo si můžete dát ten, co jsme si ukazovali před chviličkou, černý, když nechcete tolik růžové. Nebo dokonce můžete propojit sukni s tímto vrškem, který je právě ten síťovaný, jak už jste u nás zvyklé, že toto jsou úžasné kousky právě pod ty různé vestičky, takže kdo si třeba pořídil černou vestu a chce pod to něco jako fresh, nebo je zvyklý nosit hodně černou, tak vyzkoušejte do černé kombinace třeba toto, protože ono, jak tam jdou vidět jenom třeba rukávy a to večko, tak to vypadá svěže, jinak zajímavě a ostatní už může zůstat všechno v čisté černé. Takže i takto je to možné kombinovat. A nebo pro milovnice vyštíhlených líní, tady je potom takhle stojáček s rolováním, který je opravdu jako na tělo, takže hodně definovaný, hodně, hodně úzký. Samozřejmě vypadá perfektně kombinace s mikinama nebo s sakem v mikinu, sakovém stylu, takže i takto se dá hrát obyčejný basic topík, opět Esqualu jich mělo i v létě spoustu, takže kdo si nakoupil, může si to pokombinovat, jak se vám to hodí, jak se vám to líbí. Jsou zde také šaty se saténkového materiálu, které mají mírný odlesk, tak jako sukně, jinak samozřejmě ten topík je se síťovinky, takže tam je mat. A tady je zase rafinovanost toho zavazování, takže když zavážete v pase, tak se schová i to bříško, je to perfektní krycí manévr, jak já říkám. Druhý vzor je tady takzvaný kašmírový vzor, neboli pesli vzor, hodně barevný, hodně zajímavý, je tam spousta odstínů, ať už jste milovnicí, modré, oranžové, žluté, zlatisté, fialové, prostě nahoru si můžete dát téměř cokoliv. Stlumíte to klasickou černou, ale rozzáříte třeba právě mikinou v tomto odstínu, kde ten nápis je jenom lehoulinkastě do zlatista, takže nic není nějaké rušivé, nic není moc. Když byste chtěla, tak samozřejmě dá se kombinovat i takto s tou černou v matu. Vypadá to velmi pěkně, pod to třeba růžový topík nebo nějakou barvičku z toho vzoru a zase to bude vypadat jinak. Takže těch kombinací a možností, jak stvárnit tuto kolekci, je skutečně hodně. Já to ještě jednou přiblížím, ať vidíte, že ona ta sukně, ten materiál je trošičku 3D, je tam jakoby drobný puntík ještě udělaný do toho 3D, takže je to hodně, hodně zajímavá sukinka. A pro milovnice třeba halenek a opět toho, co jsme si povídali, že typ postavy hruštička má plnější zadeček, ale často menší poprsí, tak tady toto je pro vás ženy úplně spása úžasná, protože definovaná ramena, volné ruce, máme tady stojáček, který opět ty prsa vždycky, když máte tuto partii zavřenou, tak je trošičku zvedá, že jo, zvětšuje, takže vlastně mezi tu pozornost krásně upoutáme nahoru a dolů už třeba černá sukně, černé kalhoty, jo? Kdo nechce ukazovat tu postavičku a my to dokážeme respektovat a přitom vytvářet tyto nádherné kombinace, takže za mě také jako zcela mimořádný kousek. A protože už čas pokročil, vy vidíte, že já miluju osobně kohoutí stopy. Tenhle ten svetřík prodloužený Včko prostě je úplně překrásný v té pink s černou, taková trošku dramatická kombinace. Skvěle vypadá s koženkovými kalhotami, které teda jsou na boční zip, takže ty jsou skvělé, ale ty uvidíte ve videu, nebo jste viděli, takže určitě si užijete to video. Ale já se s vámi už musím rozloučit, protože opravdu ten čas je neúprosný, nelítostný. Já vám velice děkuji za všechny e-maily, za všechny vaše objednávky. Já pevně věřím, že se nad tím, co jsem dnes pověděla, minimálně zastavíte, zamyslíte, možná někoho naštvu, protože i to je možné, že si řekne, tak já se dívám na pořad o módě a ona tam jako mluví o nějakých takových hloupostech. Milé ženy, já myslím, že je čas. Je čas změnit úhel pohledu na módu, užít si ji, pohrát si s ní, ale zajímat se o to, odkud ta móda je, jestli potřebuju 50 triček za půl roku, jestli skutečně unosím 50 triček za půl roku nevalné třeba kvality, anebo si vytvořím nějaké krásné rodinky, které mi budou dělat radost a které, no, když na sebe dám, tak to zaklapne, zacvakne.
Ale zkusme už konečně víc z té komfortní zóny a začít tvořit jinak, možná mimo právě ten proud. Ano, chce to odvahu. Je mi jasné, že když jste nosila černou a přijdete třeba v této kombinaci, tak to bude wow. Ale minimálně u jedné zákaznice vím, která ze své tmavě modré a černé vyšla. Bylo to letos. A dokonce si koupila bílé kalhoty. A já ji tímto zdravím a vím, jak kvete. Vidím, jak roste, jak je čím dál krásnější. A čím dál otevřenější, vřelejší. Ona vždy byla láskyplná, ale teprve teď to jde skrze to oblečení jako totálně ven. A to je taková paráda to všechno sledovat. To je taková paráda být u toho s vámi. Takže já doufám, že takhle jako vyšla ta energie směrem k vám, že se mi podařilo přes tu kameru vás trošičku jakoby pobídnout k myšlení a k tomu třeba se to nějak jako, až budete uklízet nebo vysávat, rozumíte, tak se jako budete třeba myšlenkami pouštět do toho, co jste chtěla být jako malá holčička, třeba točila jste se před zrcadlem, nebo jste byla taková ta jako kluk s klukama pořád u balónu a bylo vám jedno, co si zašpiníte, jak jste to měli a nezapomněli jste na sebe náhodou? Tak s tímto se s vámi rozloučím. Za chvilinku ještě pouštíme samozřejmě video. A takže ještě vyčkejte. Někde tady bude lítat teďka odběr kanálu, respektive asi jak to video pojede, tak to je také to kolečko. Když na něho kliknete, tak jste stále s námi ve spojení. A už se blížíme k magické tisícovce, takže trošku to zrychlete, ať už můžeme začít s tím novým rokem. Ještě trošinku něco jiného, možná si budeme blíž, než si myslíte, já to nechávám osudu, kam nás to zavane. Takže já děkuji za každé kliknutí na kolečko, žijem v době, v které žijem, čím víc kliknutí, tím víc koleček, tím víc odběru, tím víc možností. Ale když nebude přáno, nebude dáno, nám to vůbec nevadí. My dokud můžeme, tak pro vás, pro tu módu a pro radost ze života prostě žijem. Mějte se krásně, krásný nadcházející víkend. Zítra jsem na obchodě Ostrožná 38 v Opavě. Velmi se na vás těším a věřím, že přijdete, řeknete, tady mě máte, dělejte se mnou něco a pobavíme se, dáme si kávičku a prostě uděláme si krásných pár chvil, hodinku, dvě, záleží, jak dlouho to vydržíte. Takže se mějte fajn a příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Móda bez mola zla Gabrielu.